Takže já vás zdravím. Dneska je den, kdy jdu, no bohu, už jsem na Stránské, na Konečné, Kudivý. A je dneska ten den, kdy je vzpomínkové setkání na Honzu. Účast je taková, že kromě Romana Bouška mají přijít všichni. Jo, teda Romana Bouška a Zajdy Tomáše by měli dojít všichni dneska, takže uvidíme. Já jsem tady o hodinu dřív, abych to nachystal po případě a ne jak minulý rok, kdy jsem teda sem přišel s Romanem a přišel taková Laďa a to bylo všechno. Tak mám akorát u sebe baťoch a ještě mám tašku. Tak jenom doufám lidi, že tam dneska nikdo nebude a budu to moc nachystat, protože stává se občas, že tam jdem a někdo tam je a bylo by to docela v prčících. Takže lidi, doufám, že to tak nebude a budeme bez problému promítat videosáky a tak. Doufám, že se to povede a všechno bude podle plánu, jak je naplánováno. A po 2 letech mu uctíme opět vzpomínkovou památku. Tak. Jedeme. Hečka. Zase to naší cestou. Nikdo tady není. Ty vole, to je těžký jako hovno, ta taška. Ty vole. Já se budu snažit. Teďka točím starým telefonem, aby mě ten lepší vydržel, jo? Protože se stává mně, že to nevydrží a bylo by to špatný. Tak. Asi jsme už tady, že? Jinak sraz by měl být teda v 8, jak jsem toto v 8 hodin. Já jsem tady o hodinu dřív. Tím pádem bych na to měl mít hodinu. Všechno nachystáme. A to bude dobré. Dal jsem hodně svíček a jí. Takže by neměl být problém. Já teďka zjistím situaci. To znamená. Jinak jak se nám líbila ta stará šalina, jo, to jsem teda ještě nikdy nejel. 10 takovou to. To vypadlo jak ze 60. Vypadá to zatím nadějně. Všechno. Nějaký pták. Nadějně to vypadá. Chuj, ale v tom mám plný zuby. Já se budu netopejíři. Opět, jak to vypadá tady. A vypadá pořád stejně. Já jsem si vzal i kalhoty a i mikinu dneska. Jenom jsem to zapomněl. To byl taky úlet. Vypadá to nadějně. Je tady ticho. Takže by to mělo být bez problému. Já půjdu dovnitř. To bylo hlasný. A nachystáme to pomalu. Zase tady zapnou světlo.
Lidi, já ještě musím jít ven, protože já jsem něco zapomněl udělat ještě. Já musím pustit data na jednu hudbu. Takže to mám jenom naťas nechci zatím pouštět. Potřebujeme, aby ta baterka vydržela nějaký čas. Takže je to blbost, že? Takže rychle. Takže rychle pustíme data. Pustíme data a uvidíme. Jak to zbytečně to nějak zase pohnojí, takže musíme to udělat rychle. Tam se někde já stahovat i to video. Na to zase pustím odsud, prkinka. Ježišmarja, to je to. Už to pustíme z noťasu, to je dobré. Takže. Se naběhám. Ach jo. Takže lidi, já to musím znovu složit. A zase s tlaškou. To by jako vyšlo. To se nikdo nejde. Musím to napistit. Rychle, jak mám zažat. Tak to mám to zažat. Těho prdele tohle. Tak je to jemné plebka. Tady povedlo se to natočit, jako na, stáhnout. Mám to nachystaný, ty, co tady vlí ty zvuky těch lidí, tak to byl otec se synem, takže dobrý. Takže jo, já jdu zase naspát, rychle jdeme to chystat. Slyšíte to? Jo, to je tady toto. Jo, mě starší, jo. Doufám lidi, že nebude pršet, aby všichni došli. To by docela bylo v kumšt. Takže jdu na zpátek. Rychle a... rychle to nachystáme. Že jsem si na to vzpomněl. To by byl dobrý.
paser. A hlavně, že to máme tečka v plný řadě. Nachystají se svíčky. Máme jich dost, takže není co řešit. A musíme, fotku mám taky. Nevím, jestli jak ten oťas tam dáme. Mě sere ten stolek tady. Ženej do pekinka. A to se dá dělat. Dobře. Jsme se zdrželi, ale máme to. To je důležité. A wise. Mám botě. Tak. A jdem na to. Měl bych tady mět. Ježíš, on se zapore tak. Nic. Tady máme ty svíčky. Tady mám oheň. Ten bych měl mít nejspíš tady. Někde, jo. Dobrá. No, já to teďka otočím. Tady tohle se dá všechno pryč. Tady rožneme. Prvního. A vím, že spadla druhá. Tady. Všechno. Máme pryč. Tak hoř. Jedna. Tady je druhá. Tak. A jdeme pokračovat. Tady někde dám. Takže jeden, dva. Nechytnu všechno. Tak, teď to dáme. Dáme druhou. Ohor. Čtvrtou. Takže máme tady hmm.
Tak, ještě zapalíme předu. Uvidíme. Podáme asi. Takže tady máme dvě. Zase sedí foťák. Tak, se podíváme. To vypadá. Jo, a tam se měli dát ještě znamená. Tohle se posune ještě sem. Vypadá to lidi, že to takhle dobrý. Ještě dáme tady dvě a budeme pokračovat. Myslím, že to je dobrý. Takže Hanza nemá. Já musím vymyslet. Myslel způsob, jak já to udělám, no. Jedině ty cíhle. Tak já ještě co musím udělat. Svíčku, jak já to dělám. No.
máme. Já nemůžu ani. Tak. Jak cirkusová tím honzem. Daleko blíž. Můžeme to dát blíž. Si ho musíme vzít. A budeme to muset dát sem. Kdybych to vypadalo, člověče. Jo, to ještě o těch. To je lepší, ne? Ondo. Bude to už lepší. No a to teď? Jak vyřešíme? No já se převeču do těch kalhot. Asi jo. To asi bude rozumnější. A tam to udělám, je to tam pod to. Tak. Jako lidi, já se omlouvám, bude to takhle blbě nahraný, ale to nedělám. No. Dále to sem jde. Já to mám připravený, vypadá to myslím, že dobře a my se na to společně půjdeme podívat, než všichni přijdou, tak aspoň my zatím u obrazovek. Tak. Thank you.
Honzo, doufám, že to vidíš, že jednoročně si na tebe takhle vzpomeneme. A škoda, no, bohužel, no, Honzo. Myslel, že všichni na tebe kašlo, takhle to nebylo. Ale bohužel je to tak už, no. Tak doufám, že se ti to dneska bude líbit. Lidi, já udělám ještě pár fotek. Takže lidi, já dneska točím i s desítkou. Jdeme se podívat ven. Tak rychlo, jestli mi nepřišla nějaká zpráva. Protože musíme to hlídat ten čas. Máme za, řekněme, za 7 nebo za 16 minut 8. Takže snad to půjde podle plánu. Rychle jenom zkontrolujeme zase dovnitř. Takže nikdo nepsal, vypadá tam jediný. Tak jo. Jo, a ještě se radši podívám. Takže jsem zapnul kameru. Takže nikdo mě nepsal, takže je to v pořádku. Myslím, že dojdou takhle, jak je to domluveno všichni. Jak jsem říkal. Já teď udělám ještě jedno fotky, to je s desítkou, protože tam tím je to takový blbý, jo? Jedič, já jsem pryč. Pokud nikdo nejde. Já jenom doufám, že přijde. Já tady měl 8 hodin. Či? Nějaké zpoždění už. Nikdo. Tak to je mi zase jako 20.05 lidi. Jenom doufám, že přijde. No nepsal. Boha moja, to co mě trestáš. No, on mi pak nepsal. Tak to by mě snad napsal, kdy nedošel. On mě nepsal nic. Pak země normálně dělají. Řekl se v 8 hodin. To zase zprcala, ne? A ve nejdu teď. Už. To už skoro.
No, tohle není bouřka. To vypadá docela podezřele. Tak co je s tím křápem? Zbytečně. A někdo určitě přijde, ale Matěj, kurva. Co se stalo, ale...
Čau. No ještě stejně ho nedošel, ale všichni mi to odsouhlasili. Ještě dneska. Já jsem krát tebe dřív, jenže jsem tebe zapomněl, že byl Ruska jen tam, že jsem na krátku. Jako, že jsi popojel, jo? Jsem si popojel od stávku, jsem čekal na šajný stěch. Ježi. Odsouhlasili mi to jako rovně Romana, protože ten nakonec nemohl, protože musel jít nutně dneska do práce na nějaký záskok, a jinak jako všichni mi to odsouhlasili, no tak. Neměl ten zbytek dojít, no. A jak to uteklo, že ten týden? No to se nedivím, ale že jsme u nás v neděli a jak to rychle uteklo. A už máme sobotu. Takovou starou šalinou jsem. Nebyla to ta dřevěná teda, ale byla to nějaká taky starší a to vypadalo jak ze 60. Nebo zase no, ze 60 nebo 70. No. Jurovi jsem to ještě psal. Ten je psal, říkal, že jo. Tomu druhému jsem to taky, ten taky řekl, že jo. Minule taky, když sem přišli, tak přišli pozdějc. Poprvý. Tak o hodinu. Já jsem se prodělal takzvanou džunglí. No, já jsem měl šalinou, takže nevím. Jsem udělal jeden remix,
video remix teda. A to se zasměješ. Roman, když to viděl, tyjo, tak řekl, že to, to je nezvěřitelný, tady to, že se to nedá zveřejnit. Se ptá, kdo tady všechno bude. Já jsem mu napsal, jako, že všichni, kromě Romana. Jako já jsem vlastně to nepsal ani. Já jsem mu psal, že přijdou všichni, no. Co tady byli. No. A to odpočíval, jo? Tento rok jsem na to nezapomněl, že jsem tady byl v kraťasách a v tričku jsem to zapomněl si to vzít, jsem tady mrznul, tak tentokrát jsem si to... To je? No, už víme. Tak ty jsi třetí, ještě čekáme další, no. Říkám, ty jsi třetí, takže ještě čekáme další. To ještě máš ještě furt ty šrouby v tom. Já mám jeden. Tam si nechal. Jo, ale jsem dneska táhal melona takový, tak... Jo. No má... tak čau, jo, no. Kdo má přijít ještě? No ještě je ten Jura Dvořák a Roman by měl dojít, Roman. No. Ty jsi vlastně minulý rok nebyl. Nebyl? Nebyl. Nebyl. Vlastně. Vidíš, jsi taky vzal zásoby. Jo, tak měli by dojít všichni, jako všichni mě to potvrzovali, tak... Myslím, byli předtím.
malá dobrý, jo, už má rok, pomalu rok a půl pomalu už, člověče, jak to utíká. Ten Jura, no, co tady byl předtím. A co auto, dobrý? No, teď jsem s tím byl na technický, takže dobrý, no. Jo, Depeche Mode. Jo, ty seš ten fanoušek toho, ne? Jo. Taky nebudu už moc chodit, protože ona chce mít hlupnem na to prosinci a chceme mít dítě, víš? No, tak to máš ještě teda čas, no. Tak to máš za půl roku, no. Ale to prostě něco teď. Tak ona má problémy se zádama a má... Ale tak pokud si ale budete mít dítě, tak to bude teda spolu už, ne? Jo. No. Svinstvo, no. Já jsem taky teď měl problémy, ale nakonec se potvrdil, že jsem post-covidový syndrom, člověče, že mi to, no, že mi to laplo z covidu, no. Nakonec jsem prošel všechny vyšetření a ono to vyprchalo časem a nezanechalo mě to naštěstí žádné následky, no. No to ti může vlít, no, na plíce, na hercnu, jo, ten covid. A mě to vlítlo na hercnu právě. Jak to, že jsem to neměl já, tak to bylo vůbec. Tak nikdo to nechytne, no. No. Já jsem to lapnul, ty ani nevím kde, člověče, ty. Roman ho měl taky. A ode mě, no, teda, no, to lapnul. Že ten den jsem to ještě nevěděl, že to mám, víš? A my jsme zrovna byli něco vyřizovat vůči autu a on mě psal, tyhle, že začíná nějak chrchlá. Říkám, no já už chrchlu tyho nějakou dobu. A on šel na test taky a potvrdilo se, člověče, že je pozitivní. No. Takže doma ne, týden, že jo? A... Desítkou. Ale jaký desítkou, když to jezdí blbě? No, já jsem byl teda o hodinu dřív, já jsem tady od 6:45. Já jsem jel takovou starou historickou desítkou. Jo, dobrý. Jo. Jsi to natočil, ne? No, něco málo jsem natočil. No, lidi, kuni, kde jsou do prdele?
Jakože moje mladá má kouři. Teď poprali se tu zlině v kresi. Ale čuchni, vyšňovej. Já jsem jenom kouřil dotník a jenom jsem to obmylem šluknul, ty vole, a nemohl jsem týden mluvit. Od té doby to nechci ani vidět. Jo. Takže já teďka ty předčasy, no, ale... No, říkají, že ještě musí dom. Ještě dom, jo. Že se nažrat, nebo co, a... Ty tam tak jenom sedíš, tyjo, a on tam ječí, tyjo. Jo, ty si vlastně čekal, jestli ti ubalí tu cigaretu. Jo. Asi tak, jo. No. To je v těch dvou asi. Už neprodávají toho Rapida už. Kde těch bydlí, jo, ty, co tam bydlili u vás ta teta s tím? Tam pořád bydlí, jo. Jo, furt. Jo, a ty jako ty, jo, už prosím hrabat. Bydleli na Bratislavské, ne? Ano, bydleli na Bratislavské, no. A ten kluk je jich je nemocnej, ne? No, tak ten už má dneska 22. No. Tak on bere důchod, že jo? Mě zvyšili, no. Invalidní. No,
tak moja má třetí stupeň a... Kolik má? Třetí stupeň. To má víc? No, tak moc nemá, protože oni to neměli z čeho moc vypočít. Ona byla rok v práci, pak musela jít na schopenku, robila na neschopence, že jo? A díky tomu jí zvyšovali pak ten důchod na ten třetí stupeň a... Bývalá manželka má taky třetí stupeň a ten její čurák jí bere, ona je blbá, ona si nechá zebrat celý důchod, jí bere, vole, já říkám, já jsem mu řekl, já jsem ho taky nedávno potkal, říkám, když jí bude brát ten důchod, tak uvidí, že jo? No to jo. A to nesmí si dovolit, to je... Ale... Jo, ty už se tam balíš. Já chci dělat, co chce, její chyba. Jak jsi to udělal takový, to má, neměl by mi, on neměl tykat. Ty taky už nepiješ, ty, co spíš, a ten výhodci na takový, ne? No, už jsem to dlouho nepil, mám doma, jako mám, jo, ale naposledy jsem to pil s Honzou, no, ještě. Jo, víš, co jsem si koupil? Na starý kolena, no. Já jsem si koupil PlayStation 4, hraju doma. Já jsem měl Xboxa, X-kovýho, a dal jsem to pryč, protože ty hry si musíš koupit, že jo. Noťas, já jsem si koupil radši noťas. Já mám i noťas. Jo, za 30 litrů, jo. A můžu tam hrát stahované hry zadarmo a nemusím je kupovat, víš co. Já bych kupoval hry na tak drahý, ty na to chceru. A na tom pasu taky nic moc, jako. Ona si koupila nějaký věci, spadla svíčka. Ona si koupila nějaký ty Robertky a tak a já říkám, zbytečně, ale peníze, jo, vyhozené. No to jo, zbytečný. Ona chce, aby jsme se spolu dělali na porno, já říkám, víš co, vůbec ten doprve. Já na něho nemám číslo. Na Juru. Na koho? Mi ho nedal. Na Frantu? Ne, já jsem Franta. No, na toho kamoře. No, ale nedal mě číslo, tak já mu nemůžu ani zavolat. Raz to nebo. Prtko. Prtko. No, já už znám. On tady bude, přijde, bude tam chvíli, tady chvíli a pak půjde domů. Roman, ne? No, já nevím. Já jsem rád, že jsem tady byl před 2 měsícema. Naposledy. My jsme to už měli v plánu dřív, ale nebyl čas, no. Jsme to zrealizovali dneska. A všichni to věděli dopředu o dost dlouho, jako asi 3 týdny dopředu to věděli všichni, no tak. Ale mi to taky řekl, že dojde, jo, no tak já nevím, no. Takže lidi, zatím čekáme a zatím nic. Na pozdělce? No, pozdělce a zatím nic, jako. No, 21:35. Myslím, že Jura taky došel někdy kolem až 10. No, 10. 11. No. A Bianco, ty vole. To už taky zdražili hajzly. To Bianco tam, víš? Jak to stojí? Teď? Myslím, že kolem 80, a když jsme ho kupovávali ještě za 50. To je dobrý, já jsem se chtěl napít, a teď jsem ale zežral víčko. Hahaha.
My furt máme, ona má furt problémy s tou plísní. Tam, v tom bytě. Kolikáte, kdy to bylo vůbec tady tohleto? No ne, hej! Známe. To mě dost, to mě je dobrý, vole. 9. října 2019. Kam máš daleko dom? Co? Kam to máš ty daleko dom? Tady, jo. Jo, jde na Vinohrady. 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 Já jsem zvědavý, jak dlouho to bude trvat s tím covid na městní voltepost. Jak to bude dlouho ještě dělat. No, oni říkali, že jde za 2 roky to mají být hotový. Jo, to je ten okruh, ne? Městský okruh. To je těžko říct. Au, kurva, jsem se... Oj, já jsem si říkal, co je. Jo, zase ty hry, to taky bylo. Něco to? Vždycky lehal takhle a pak usudul. A to potom vnešel, ne? Jo, to bylo kdysi, no. Já jsem mu říkal, nespí, nespí, a on tady usnul, usínal. Říkám, tak co tady budu dělat, kurni, tak on chrápe a... No to bylo, to už je strašně dávno, tyjo, to snad byl rok 2005, 2006. 2-5 spíš, no. Já si natáhnu, hevíl. Že můžeš trošku bokem, já to nevidím. Já. No, jak si tu měl asasína, který si mu tam dává nějaký chovený navíc. Nevím, co... Lidi, já jsem momentálně zapomněl točit, jak jsem se rozkecal, takže je to v prdence. Takže podívejte se na to, tady jsou svíčky, zbytek svíček ještě. Ještě pouštíme pořád. Já jsem říkal, ale on ti dával peníze, přece na výběr. No. Koupila se repatičky, ale koupila jsem mu žádný a koupila jsem strašky, tak to tak ještě tady pořád, je? Je bát to, no. A to bych musel zabít. Tak to tam už tady skončili sami, dobře. Končí jsme sami! Nechodí to takhle, dám ti to má dovešel. Tak já vypachuju. No ten byl zase posraný. Slobodák. No. Jo, kdybych věděl, že to bude nějaký smrťák. No a Jura odešel před chvílou. Já jenom kvůli jinak pivo, jo. Říkal jsem mu to na rovinu, a dnes jsem mu to psal. Nebe pusel najít. Ale si já očekává, že ona se změní. Jo? To doufá, že bude na cestě, jo? To už moc nedoufej, protože... Jako jo, jako nechci nic vezdím, ale... Milan je takovej, že on na jinou holku bohužel nemá. Jeho máky. Milana, já jsem byl s ním Bystřicí a potom se zjel máky a ona je... Rozmluv mu to. Rozmluv mu to. On je furt bez peněz, on si furt ode mě chodí po peníze, že nemá na zaplacení
rozlobu to, co už byl sám bez ní, tak měl peníze furt. A teď, když je s ňou, nemá furt peníze. Ona jak má peníze, tak už jí září o oči. Já doufám, Honzo, že jsme ti udělali dneska radost. To je takovou, jak mám to říkat, šutka nebo co, tyhle... Opět zase po roce. Ona úplně není nadává, tyho, ale totálně není nadává. On to tady nám věci zrátí, že jí jsme dali. Jo? No a zase za rok. A říkám, ale co já s tím nadělám, tyho, byla mi svéprávnej a já, když mu to řeknu, tak... Ale on by se měl tam... My jsme rádi, bys nám měl vědět, že jsme dali, on by to tady znává. A ještě by ušetřil, ove. Když to řeknu takhle. No počkej, to nemáš spirit box nic? Když poslal do píči. Tak co si, že aby ti dal vědět? Mohl bys hodit tu fotku. Já to potřebuje hodně energie, to jako... Ta holka není za odměnu, ta holka tak nejde. Bylo na to, že ona mě chtěla poštvat proti tobě a tebe poštvat proti mě, to... Ano, to se o to snažila, ale to mě to bylo, že ona... Já vlastně prostě píšu, piju ještě poslední žlutej. Ten den. To bylo ten den? No, ty jsem mu to řekl, že to bylo týden. Jo, týden to bylo. A ona mi našla vykládala, jak byla zpátky. Že prý. No, jsi s tebou odsadíš, nechtěl? Ne, já jsem, ona byla sly do mě volil takovýho, no. Že pokud já nebudu mít Facebook, tak ty mi taky nebudeš. Říkám, ale mě to problém nedělá. Já se tam nepotřebuju psát. Já když si budu chtít skontaktovat s tátou, tak se skontaktuju s tátou. A to, že play, pokud budeš ty s ňou, že s ňou ani poslánskou nepůjde. Ne, to by se nestalo. To a takový věci, jo, prostě tam mě začala válit. Já říkám, s tebou já o tom mluvit nebudu. Ne, to by nemělo cenu. Tebou já o tom mluvit nebudu, protože když já budu si to tak si to pořešíme my spolu dva, ale my... No, s tebou já a to nechápu tady tohleto, to mi doma nedělá. Já jsem to velké normálně, ale ještě? No, mi doma nedělá tady tohle. Já jsem musel poznat sám, vole. Jo? Už jenom skrz to, vole, že se ti tam ztratí, vole, zajebaný los, vole. Jo, mám to. No a potom jen vesla druhý den to kilo, že jo? To byla taková náhoda, že... Ona to kilo tam na to stole bylo. Ještě odcházeli, si pamatuju, já jsem tam to na stole měl. To si pamatuju. Učit futer, ten den, a vy jste odešli a já pak hledám ten los. Říkám, kde je ten los? Já jsem to říkal, protože jsem naplánoval, že druhý den to půjdu. Ano. A los je pryč. A říkám, tak jsem to tam, ještě jsem to tam hledal, skválně, pod stolem, toto to je nezapadlo. Nikde nic. A druhý den najednou přinesla ti stovku. No. Tam už mi bylo jasný, jako, že to bylo z toho losu. A ona, to je já, pravda, to je, já jsem žádný los nevzala, to ještě mluvila ještě další půl roku o tom, že žádný los nevzala. Víš, co bylo ale nejlepší na to, ne, že poslední videosách, který jsem si natočil, tak se řešila Sabina. Jo, to bylo takový prostě zajímavý, jo, že poslední videosách se řešila Sabina. No to je mrdat, protože u mě si znali stopu toho, že já bych se ti tam takhle nic nevzal, jo, proč bych se tak jistě, ty jo, to by se na ní ani podezření neměl, se podezření pouze jenom na ňu. No. Protože ty vole, to mě nějaký vole losy a píčoviny mě byly úplně, jako to kdyby jsem viděl, ještě kdyby no to by bylo zajímavý, kdyby dneska tady byl ten jeho brácha, ty vole, to by bylo zajímavý. Jasně, že neukážu, že no to je to, jasně, že to neukážu. No říkaj, kdyby nebyl v práci, tak by došel. Večer ještě jsem se tě ptal, myslím. No. Tak to přikotilo mě to, no, že druhý den zase, že bys, jakože dobrý, zase jsem bral, zase ale to. Když ona když vysomrovala, tak taky jako vysomrovala, ne? Ale že to byla stovka. Ale zabilo mě to, ano, že jakože rovnou... To byla stovka jenom. Že to bylo jenom kilo, ano. Kdyby to bylo kilo 20, jo, tak člověk řekne dobrý, vole. Nebo kilo 50, 2 kila, vole. Jo. Tak už... Ale mohla by to, ale vem si to, že kdyby byla chytřejší, tak by řekla, tak kilo dostanu za los a pak ještě vyžebrám nějaký drobný. Ano. Aby to nebylo tak nápadný, víš? Jo, ano, přesně tak, ale ne, to by neudělala, ale. A přinesla přímo kilo. A ještě byla, ještě se tvářila kyselé, prostě, jako kdyby, prostě jsem ji já... Nakřivdil. Jo, ano. Křivdil. To bylo vlastně toto už točilo tady tím, jenom jsem si dělal obrázek první, já už nevím a... Už tady zjíš. Když tady ten den mě poslouchal, kde vy máte, kde nemáte.
Ještě ty začínej, tyjo. Tady usírá tahle prdeli. No už to na mě jde jako jo. To na mě jde no. Jo. No prostě závisí, já jsem kolik jsem si jenom skrz to chytnul, jenom skrz to, že jenom Takže nevím jak to, jestli ho nebude. Takže když my odcházíme ze Stránsky, bohužel dneska moc velký záznam toho nebylo, Julu jsem natočil vůbec, protože jsem to nějak zapomněl. Ale spíš to bylo taky o ničem. Co o ničem? Kdyby jsi to znamenal. Ale tak ten dodává tomu tu energii, tu zábavu. Tak ono už to takový bude, no. To už s tím člověk nic nedělá, no. Ale když si to zase raději vezmeš, no. On byl zavřený spoustu let a chodili jsme sem bez něho. No, se nebyla jí, by, a tak. Dalo se to, no, ale viděli jsme, že špon žije, no. Teď je to takový jiný, no. My jsme věděli, že se jenom objeví, ale, no. Ale teď už víme, že už se neobjeví nikdy. Jakby se objevil, to co? Jakože co? Jakože jako, by se objevil, jo? No tak to bych já si chytil infarkt. V té chvíli. Kdyby normálně se objevil. Kdyby se objevil, tak já bych nevěděl v tu chvíli, co? No, že kamufloval smrt, ty vole, a že se objevil, no. Ale to nejde, no. Ne, jako myslím, že kdyby to by se byl tato, anebo kdyby to tak plůhle, ne, jako duše, jo. No, kdyby se tady jako zjevil. No, no, to myslím. No, to by byl taky no. Je pravda, že, no, že nikdy se nezjevil, jako no. To chvíli nevěděl, jestli mám utíkat, a, nebo že bych v tu chvíli zamrzl. Jako ne strachy, ale spíš... Když v tu chvíli bych nevěděl, co ale se stejně, o tom ještě. Když si tohle vezmeš, no. je jako nějak dokázaný, že tam nějaký vědci právě řešili jako posmrtný život a že prej po životě nic není. Že prej jako... Že to aktivita mozku. Že to aktivita mozku právě, no, no. Ještě nějaký čas, že i když seš mrtvej, no. Tak ten mozek ještě funguje. Jo, takže se ti může zdát, jako kdybys byl ve snu. No. Jo, takže se ti může promítat něco v té době ještě, než ten mozek ještě funguje. A jak ten mozek prostě odumře, tak je konec. Už ne. Nevíš nic. No. Už jsi mrtvý, jako úplně oficiálně, jo. Ale tak mě, jak můžu vysvětlit ty, nevysvětlit jako poltergeist, nebo... No a ty jsi ho někdy viděl? Ne. Jako orby a tady... No jako tento orb, co jsme natočili, jo, to je zajímavý, no. To je jako je zajímavý, každopádně, ale... Kdyby člověk viděl na vlastní oči, no. Že se zvedá nějaký předměty a ty to viděl, jako přímo, jo, tak člověk by to... To, ale... Někdy v životě jsem na vlastní... Chyba půjdeme tam, nebo půjdeme tady to dole? Asi po té dole, protože pokud je to zarostlý, tak... Tam je to jak učit tak je to lepší tudy má. A ještě tam ten osmatej, ty první tí. Já to jsem letos chtěl ještě dělat, tvoje táborák, ty vole, no. Je. To bude tak do prdele, už udělám, asi to. To je taky na hovno, když řešíme Stránskou. Jednou za čas, protože jsem říkal, chtěl jsem dělat ještě táborák. A to ani do toho už nestíhnu. Příště bude prolízání, pak bude září. A za druhé, mě to nebylo, že se lidem dějí ty nevysvětlitelné věci. No... To jo, ale může se taky spousta věcí jako třeba vysvětlit, ale
Ne všechny. Ne všechny, ale proč se Honza do dneška ještě nezjevil, kurník teda. A fůl jsem čekal, že se zjeví a nic. Jako on byl ten typ, který jakoby třeba něco udělal, jsme na té stránské, kurníčova. Když se dělá nějaká ta akce jako na jeho počest, tak proč neudělá nic? Nebo prostě nezhodí aspoň třeba ten obrázek, nebo no. Něco. No. A nic. Nic se neděje. Já to prostě nechápu. To na to přijdeme až. No, až na to přijdeme, tak to bude tím stylem, že prostě zhasneme a konec. No. A už nic. Tak. Protože tam dokonce něco tam psali, že člověk, kdyby mu to neřekli, tomu člověku, který teda jako kdyby umřel a zase ho probudili, že něco je, nebo jako, že byl mrtvej. Ono tam psali vlastně, že mu řekli, že byl mrtvej a že ho probudili a on to nevěděl. Oni psali, že jako, že to bylo jako kdyby ty zavřel oči a už nic. Takže že mají, vidí světlo tunela, že to... Jo, ale to prej je údajně prej nějaká fixace mozku, že to prej nějak dělá ten mozek. Je ten mozek, protože oni tam prej snímali stále funkci mozku ještě po smrti a ten mozek ještě fungoval. Právě, takže jako, sice srdce už nebylo nic, ale mozek fungoval. Tím pádem jako to, že lidi vidí nějaký stavy tady týhle, může být ještě nějaká prej přestucha mozku. Kdo ví. No, ale jestli něco je po smrti, no nevím, no. Protože furt dneška jako nechápu, proč teda ten Honza se nezjevil, lidi, že to tolik, že to 2 roky a ty 2 roky ještě se neukázal. Nebo vysvětlit to, co viděla tvoje teta, že... No jo, to mě říkala, ale... A jestli to tak chybilo. Je to jako... Já na vlastní oči jsem to neviděl, no. Kdyby se zvedal hrníček, nebo no. Něco takovýho, jo? Kdo ví. Takže člověk neví, no, jak to ve skutečnosti je. To se rozvíjeme, až tam to klepne. No. No. Při představě, že jedno nás to klepne, tak se mi dělá normálně zle. Bohužel tak to funguje, no. Nebudeme tady věčně. A to je prostě, my jsme, ono se říká, že jsme jenom vypůjčení do tohle světa. No, na jistou dobu. Každý člověk, který tady je, tak je jenom vypůjčený. Pak jsem četl ještě o té duši a plod, když otěhotní ženská, tak ta duše nejde s tím plodem. Ta jde až po nějaké době, řekněme až po 3 měsících, ta duše teprve jde do toho těla, toho dítěte, až ve 3 měsících, řekněme, jo. Ale předtím tam žádná duše není, prej. No ale, a když duše opouští tělo, kam směřuje? To vše. Oj. Jestli vůbec nějak nikam směřuje. No. To je právě to, protože to není jako, že je klinická smrt, tak to není furt dokázaný, že něco po smrti je, protože no, ten mozek funguje, že jo? Prostě. Já to říkám, tyjo, že může být něco po smrti a nemusí, ale proč to teda ten Honza do dneška ještě neukázal? Nebo nezjevil se? Ten, který se týče duchu a to, byl vždycky nasazený a
A nic. Jako dobrý, ty stavy, co se mi občas doma stávají, jako může být, no, ale nezjevil se nikdy. A to můžou mluvit náhody. No, právě, může to být náhody. No. To je právě to, že to můžou být jenom ty náhody. No, někdo říká, že prostě umřeš, zasneš a tím to končí. No. Pak jedině, že se znovu narodíš jako někdo jiný a nevíš o tom. I to je nevím. No. Si vem, že někdo tam přirovnával stejný ten případ, že co bylo předtím, než jsi se narodil. To úplně to stejný. Ty než jsi se narodil, tak bylo taky nic. Žádný, nic, prostě nic nebylo, nevíš, co bylo nebo nebylo, nevíš, protože jsi nebyl. No. To stejný je po smrti, ty si umřeš a bude to úplně to stejný. Jo? Zůstaň ten drápek, prosím tě. On dělá všelijaký tady ty přednášky, to. A proč teda ukázal lidstvu, že fakt něco po smrti existuje. Třeba tím stylem, že by fakt ve videích, kdyby on dělal, jak on dělá vždycky to vyšetřování, neukázal třeba něco takového, jak když něco zvedá. Třeba něco, jo? Třeba nějaký předmět. To nikdy neukázal. Že se mu tam jenom otvírala skříň, to se dá nakumoflovat. No. To nic nedokazuje. No, ale hrníček nebo něco, kdyby zvedal do vzduchu. Nebo to, jak tam, že se udělá panenka, ne? To může být jen klam. No právě. Takže jako... Ale to, že se mu to ozývalo, že se nepochopil, že se mu ten spirit byl ozýval v jeskyni. Jedný signál. To bylo zajímavý, no. To se právě zkoušet. Tady tohle. Já jak ho koupím, tak se to vyzkouší, no. To, co ukazoval Jura, to je na hovno. To je nějaká aplikace, která může a nemusí jako hlásit, to je jako, to může být načasovaný. No. Takže to musí reagovat hned. Jo, že to chce fakt ten spirit box, tam není co kamuflovat u toho. No. Tam může být nastavený něco z aplikací a... No právě. A nezapomínej, že spirit funguje na, vlastně na stylu radiostanic. Mm-hmm. Jo, ale když je v skýni není žádný signál, no. A normálně to jako mluvilo, tak to už jako něco jako svědčí o tom. Takže to je jediná... Jak na kamufla, protože kdyby se vysílačko, to nemáš jak vysílačko. No jasný, no proto je tohle jediná možnost, jak si to ověřit, jestli to fakt funguje. No. No, takže to bys se musel tak nějak udělat, no. To bys byl ty, já, Jura, ten by určitě na to šel, ten by byl zvědavej. A asi možná Boušek, ne, tak nevím. Tak určitě zvědavej, to je to. Takže jako, jediná možnost. Já to tak nemám. A taky ne, myslím tě. Já on teď byl poslaný jak strachy, prosím tě. Ve 40 letech, aby byl já posraný z takových věcí. A on moja. A on už rychle. Je to to. Jak to vytáhne, tak začal si šílet tam. No. No však uvidíme. Takhle se něco třeba dozvíme. A člověk jenom
musím jít tady, dokud nepoužije tu... Samozřejmě, samozřejmě. Musí být člověk 100% střízlivý, ne? Když tam začít to dělat pod napitým stavu, jo, to je jako... Ta OG desko. Oh. To potom by člověk už riskoval, tohle je takový nic. Ten Spirit Box, myslím si, že to je nejlepší volba ke komunikaci. Tam nějaký ty aplikace do telefonu, tak je nic. To je nějaký nastavitelný, jako něco jako hry do telefonu. No právě, proto jako... Bože, ten Spirit Box nestojí tady pár korun. Aby si já stahoval nějaký aplikace zdarma. No. Ježišmarja, ta cesta musí dělat zle. Ježišmarja. Pěší tour a to dneska asi jistí. A no, ty Prahně by to mělo jít nějak, ne? Nebo to musí jezdit stejně? No, asi jezdí stejně. Tak jako... Chci je víkend, ale myslím, že dvakrát do hodiny to jezdí jenom, myslím, že jenom... Do dvou. No, mě to čeká taky. Já se budu muset kolem silnice. Jaj. No i vozví se. Ty teda budeš moc, jo? Tak jo, zatím čau. Takže lidi, já končím. A budu muset jít pěšky. Protože autobus mi nepojede. Takže to budu muset vzít pěší túrou. Vůbec se mě nechce. Dneska jsem to moc zase nenatočil. Něco málo tam bude. Ale není to nic moc, no. Protože jsem na to nějak zapomněl. Nám něco řešili s Jurajem, bohužel natočený není. Opět. Ale každopádně se můžete těšit. Příští měsíc. Na prolízání. Na prolízání jeskyně. A měl bych to natočit, jo, takže je to po 10 letech. Jako poslední videosák je natočený v roce 2013. Tak my jsme měli udělat novej z prolízání. Takže určitě se v srpnu můžete těšit a další video, který by měl stát za to. A já teďka musím jít pěšky. Vůbec se mě nechce. Je to daleko, to máte skoro 2 kilometry. Je to hrozné. Já se z toho fakt poseru. Takovou štreku. Takže půjdu kolem židovského hřbitova. Jděte se na tu cestu. To není vidět. Je to hrůza. Ale to mě zbývá, no. Musím. To bude tak trvat, tak cesta tak půl hodinky. Možná. Ale budeme to muset nějak zvládnout. Nic jiného mě nezbývá. Takže lidi, já se s vámi rozloučím a budu muset trošku víc přidat do krku. Do kroku. A doufám, že se vám ten kousek toho videosáku aspoň líbil, jakož to znáte už, jako každý rok. No a budu se s vámi těšit příště. Tak jo, mějte se, ahoj.